Dobré ráno našich 143 odběratelů. 147. Jsme na 7. Jsme na cestě do Ostravy, vole. Na nějakého šupáka s máznem. Tomik má plnou držku. A takže popřejme mu dobrou chuť. A mě už tady řve pás. Vzadu máme ještě černý děcko, který jede s náma. A frčíme do... ty vole. Jo, ty vole. No, tak snad tady dojedem. Takže jedem, kam jedem? Do Ostravy, vole, do Defenders Gymu. Takže snad se tam ještě uvidíme. Ostravo, Ostravo, je to mezi městy hořké moje štěstí. Ostravo, Ostravo, Brna hvězdo nad hlavou. Takže Defenders Gym poprvé. Profícky to neskutečný. Zdar, takže konečně zase nějaký výjezdový video. Jsme dneska ve Ostravě, v Defenders Gymu. Marně se nám to tady zase kazí, nenápadně. Takže jsme tady s Markem, majitelem, trenérem a nás tady dneska provede. Potom vyspovídáme, zeptáme se na pár důležitých věcí, jiných nedůležitých. A pak se pojedeme vyžrat někam asi. Dneska se cvičit nebude, dneska na to serem. Dneska se vyžadím čokoládu a jdem. Takže čujte. Takže já už předávám klapku, předávám slovo Markovi a jdem se podívat, co tady pěkný mají. Já vás zdravím v Defenders Gymu na Slezské Ostravě, v Ostravě. Krása. Jsme vlastně původem crossfitový gym, takže máme i nějaké kardio nástroje, jako je Echo Bike, Xebex, airbike, vesla, koncepty, skierk, no-name skierk, který úplně jako nefunguje, jak by měl, takže příští bude koncept. GHDčko od Rogu, potom následuje deadliftová platforma, která je teď taková provizorní, máme v plánu udělat novou, pořádnou s hakama na gumy a tak dále. Máme ATX, kalibrované kotouče, je tam, myslím, nějakých 300 kilo v těch kalibrácích a x kilo potom v našich vypalovaných ocelácích, že jsou trošku speciální. Za platformou můžete vidět naše závodní kufry, které absolutně zbožňuju, které jsou fakt super. Nejlepší kufry, které jsem zatím měl a s kterýma jsem chodil. Jednoručka, velká dumbbella, kterou dělal Karel Král, kamarád a parťák tady z gymu. Ta má v základu bez těch deklů nějakých 50 kilo, 60 kilo s deklama. Zatím nemám vyzkoušené, kolik se do toho vleze, protože potřebujeme do toho ještě dodělat nějaké kotouče. Keg, v kegu je teďkom písek. Myslím, že má nějakých 100 kilo zhruba. Potřebujeme se dostat na 120, ať můžeme trénovat na závody, ale vůbec netuším, jak to dosypu. Asi budu muset sehnat nějaké ocelové broky nebo něco takového. Nemáš tím zkušenost? Nemám. A broky taky zatím nemám. Ale seženem. Jo, budu to muset vymyslet, jak to dosypu. Pokračujeme dál. Jedna z mých nejoblíbenějších věcí je tady ten stojan na klady, protože konečně se ty klady neválí nikde po zemi. A je to obrovská pomůcka. Jak pro majitele gymu, tak si myslím, že i pro ty lidi. Dělal to můj kamarád. A fakt špica. Tak. Klady. 46 kilo, tuším, že Fitnema. Chámová kláda 50 kilo. To je loglift Zdenka Teplárka. Ten má 80. No a potom je tady naše taková specialita, co jsme tady s kámošema strongmanama vymysleli, 100 kilový tady ten mezek. Ona původně byla trošičku delší, ta kláda, akorát jsme zjistili po výrobě, že ji nikdo nezvedne, protože v základu měla 115 kilo a museli jsme ji trošičku seříznout, ať má aspoň těch 100. Tak. Bárny, ty prase, já to jenom zaplej mikrák. Grgají nám tady psi trošku.
Pro naše něžné polovičky tady máme 30 od Kingsboxu. Má dvě různé šířky madel, takže super věc i pro začátečníky, i pro kluky, i pro holky. Dá se s tím taky cvičit v reku, takže bomba. Tak, co se týče os, tak máme hlavně Strongiry, Strongest Bar na vzpírání, CrossFit a v podstatě je taková víceúčelová osa pro nás. Powerbarky máme dvě, zatím jednu deadliftku. Všechno od Strongiru, tady je nějaká ziva, kterou používáme hlavně do reku, na nějaké pin dotahy a tak dál. Lehká jednoručka. Ta už je trošičku pozohýbaná, ale hlavně je super pro holky na Strong Woman. Tyhle ty výrazové boxy, to byl můj velký sen, protože to máme tady z jednoho fitka, z jednoho gymu, který už tady není. Hrozně se mi tam vždycky líbily a pak se naskytla ta možnost a mohli jsme je získat, takže za to jsem hrozně vděčný, to je super. Dopadové boxy. To je asi nejdůležitější pomůcka tady, protože už tak máme od kluku, protože máme tady fakt jako z rudy, tak už tady máme od kluku díry v betonu a ty dopadové boxy jsou jako perfektní pomůcka právě na to, aby ty díry nevznikaly dál. Takže tady vyrážíme z boxu, kládu, osy, prostě cokoliv. Tady se schovává jouk. Jouk máme dělaný na zakázku, poskládáš a běžíš. Buď přímo tady v gymu, anebo máme plácek před gymem a trénujeme jouka tam. Máme ještě jeden jouk, to všechno, vlastně v podstatě půlku vybavení ještě nějakého strongmanského máme ve skladu, protože už nám je to tady maličké, takže vždycky na léto se to doveze a trénuje se venku. Jdem dál. Sedačka. Dva páry Strong Gear kufru. Super pro začátečníky, anebo když potřebujeme běhat přímo tady v gymu. Je to fajn, jsou extrémně jednoduché, super se s nima chodí. Je problém to, že když je prostě pustíš, tak se ti protočí madla a ujebou tě do kotníku a pak si trošku zanadáváš. No. Tak. Co to máme dál? Můj první trap bar, který nám dělal kamarád. Vypadá, že je strašně tenkej, ale prostě snesl nějakých 390 kg. Tuším, že na tom bylo nejvíce naloženo, takže už je fakt jako zasloužilej. Tady rek na kotouče. Vlastně celá ta konstrukce je naše stará hrazda, která byla tady přikovaná ke stěně. A já jsem ji prostě vzal, přešrouboval, udělal z toho něco užitečného a hlavně tu je větší pořádek v tom, že mu, takže za mě další perfektní věc, která v tom gymu prostě musí být. No. Ale stále si myslím, že ví moc dobře. Mm-hmm. Prostě ten pořádek v tom gymu musí být. Když se ty kotouče valí ve sloupcích, tak to prostě nejde. Jo, to prostě furt vyhledáš ten kotouč, jo, pak zjistíš, že desítka je 25 a to je naprd. A hlavně taky, protože když nedáš přesně místo s nápisem, tak to budeš mít i na baru, ve sprše a úplně přesně, všude kotouče a vybavení. Jo? Proto je to vždycky všude popsaný, co kam přesně patří. No ono samozřejmě napíšeš 15 kilo, ale většinou tady najdeš i 20. Každý večer prostě předkládáš kotouče. Je normální, ale už je to přijatelnější. Jo, už je to pro ně aspoň trošičku pomoc. Nějaké slamboly, natřískání o zem. Tady mám speciální strečka a duct tape do sedák na box squaty. Skvělá pomůcka. Potom pošlem fotku, nebo tam vložíš, jak máme přesně z duct tapeu a sáčku do košu, udělaný taky první, jakože crash pady. Zbytky ty stlačenýho molitanu.
Bude ty tady, 10 kilama a prostě ale jedeš, no. Nejlepší jako crash pady. Je to prostě moc drahá věc, no. Tak. Tak, nějaké medicimbaly, ty jsou ještě potom na druhé straně. Každopádně tady máme pověšené nějaké piny, zase, jo, je to řetěz. Nějak jsem vymyslel, tady by se mi něco hodilo, toto. Nemohl jsem tady dát další řadu kotoučů, protože tady ta elektrická skříň, tak jsem tady naskládal něco takového. Piny na závaží, na kachní chůzi, popruh na hlavu, jo, takže já tam jezdím třeba swingy na krk a tak dále, to fighteři znají určitě. Nějaké uchopovky, ty jsou ještě dál, ale super, super pomůcka, taková blbost, mini squat block, je to fajn. Člověk, když prostě potřebuje dělat dřepy, výpady, potřebuje mít zvednutou patu u toho, skvělá pomůcka. Tak, nějaké řetězy, tady se nám schovává Swiss bar od Strongiru, stejně jak ten squat block od Forward Fitness, slantboard, perfektní pomůcka, deadlift jacky od ATX-ka, tu máme Bulgarian squat. Potom tady náš deficit deska. To je takový náš terminátor, protože už je zlomená několikrát, je vždycky tak popravím trošku. A hry znova, prostě nehodlám se jí zbavit. Tak, nějaké bedny, od Strongiru, měkká bedna. Ale jako, hele, tohle jsem si myslel, že to je ten nejhorší kup, co jsem udělal. No. Jo, protože ta bedna stála snad tehdy skoro 4000 korun. A přišla mi bedna a ona je prostě takhle lehká, jako jo. A teď ti to prostě přijde a říkám, ty vole, jak na to budu skákat. A prostě říkám, tak asi to Strongiru vrátím, protože je to fakt jako na hovno. A nechal jsem to chvilku v gymu. A teď jsem zjistil, že to je asi ta jako nejlepší pomůcka, kterou jsem tady koupil. Protože holka vezme, zanese si to kam potřebuje. Jasně, jo. Všichni to používají jako lavičku. Je, sice je to jako nejdrahší židlička ever. Král v zámku. Já mám židli. Ale jako fakt musím říct, že na cokoliv, tím, že je to tak lehké, neslouží to úplně tomu prvotnímu účelu, jako na box jumpy, ale na všechno ostatní prostě je to super. Jo, když máš nějaký stretch nebo něco, tak si to vezmeš, zaneseš, jo, hop. Jo, jako fakt jsem z toho byl úplně nešťastný a pak teď jsem vlastně z toho úplně šťastný. Ty vole, tak teď už mě odsoudil, že budu muset koupit to, ty měkký plyo boxy. Zdravíme Janka a s Uhlířem a jeho holeně. Hele, je to prostě drahá pičovina, vždycky říkám, jo. Ale už na tom prostě něco vidím, no. Je to fakt jako, já musím říct, že třeba s lidma neskáčem na bedny, dokud si nejsem jistý, že tam jako fakt jako nevyskočí a že to mají pod kontrolou. No, jasně, no. A hlavně pokud chcou, jo, nikoho do toho nenutím. A i na skupinovkách a tak dál, protože znám to, viděl jsem spoustu držek, prostě bedny od krve a tak dál. Nechci to po těch lidech, myslím si, že to je fakt jako zbytečné prohlubování strachu. Ale já musím říct, že nám se to tady stalo dvakrát, že se někdo rozsykal za 10 let, co to prostě dělá. Jo, že se fakt jako někdo to rozbil. To máme podobný skóre, akorát my jsme to stihli za rok a půl. Takže Uhlíř s Jankem nakazil první. Možná, že to bude jako i tím krajem trošku. Jo, jasně. Tak, tady máme Reverse Hyper od Strongiru, který je trošku vytuněný tady lepicí páskou. Ale hlavně jsme předělali s Bárou, s mojí přítelkyní, tak jsme přečalounili na pankáče trošku tu desku, ať se to fakt jako dá používat, ať to netlačí, ať je to příjemné a hned se to zlepšilo a hned se to dá líp používat, než to bylo. Ale říkám, tohle to je Reverse Hyper, který má počítám nějakých 8 let teďkom, jo? Takže teďkom samozřejmě už to ty firmy dělají úplně jinak. No, tady se nám, vzadu se nám schovávají rukávy na elephant deadlift, dále Viking press montovací do klece, jo, nechali jsme ho udělat v téhle té variantě, vlastně všechno se tady snažím dělat tak, ať
ať tu uchováme co nejvíc, ať máme co nejvíce místa na cvičení, ať je to fakt co nejvíc variabilní. Takže máme ten Viking press udělaný přímo do klece, našroubujeme, můžeme si ho natahovat, buď tam dáme velkou trubku, malou trubku, jo, jak to potřebujeme, jak to je třeba na závodech, že víme, že na Arnoldech to bývá fakt jako dlouhý ta konstrukce, tak ji prostě uděláme dlouhou. A super, super výbavko. Tibia bar zase od Strongiru, který jsem musel trošku upravit, protože nechápu, na jakou nohu to dělají, to je podle mě tak jako na 50 nohu, aby ti to z toho nevypadlo. Takže musel jsem dodělat nějaký molitan a tak dále, ať se to trošku aspoň udrží na té noze. No a co dál? Nastavce na landmineu, exly máme od ATX plus z Ferony, no, takže normální lešeňovka, trošku převařená, ale ty ATX jsou skvělé, hlavně, že tam jsou ty prstinky, tady gumové tlumení, super, když prostě člověk odhazuje prázdnou osu, nebo prázdný exl, tak je to bomba. Tady se nám schovává další powerbarka, komborek. Hele, tohle to bylo taky jako super kauf. Bylo to vlastně po koroně, to měli dva powerlifteři doma. Jo. A za pár kaček jsme získali komborek. A zatím úplně dostačuje. Teď mám trošku zálusk na jednu lavici. A těším se na ní, ale zatím říkám ten komborek super. Jo, na to, že to dělal někdo, tuším v Brně. Ve Vyškově bych řekl. Je to možné. Bylo to, jak to vypadá. Je to možné. David Zituj bych to řekl. No. Měl jsem od něj bench, který byl úplně stejný. Jo? No, tady bylo akorát. My jsme teda překopali momentálně lavici, protože už fakt byl ten molitan vymačkaný a sešoupnutý trošku stranou. Tak jsme tady s Petrem, s kámošem jsme prostě předělali molitan. A teď je to takový fat pad trošičku, jo, ale super, funguje to. No, takže za mě, za dobrý prachy, prostě věc, která je absolutně funkční. No, beru zpět. A na jakou lavici máš zálusk, řekneš? Přímo jako, že je komborek? Komborek asi ne, protože těch stanovišť na dřepy tady je dost a já bych chtěl spíš něco speciálního na bench. A ať prostě to není jako tak moc univerzální, protože se nám tady sjíždějí i jako benchaři, kteří fakt jako zvedají hodně. Mm-hmm. A co to přesně je, to ti asi úplně neřeknu, protože ty bys to měl příští týden v dění. takže můžeš hádat. Challenge accepted. Můžeš určitě hádat. Já mám takový tušení, na konci videa to pak nenápadně řeknu, nebo já to pak napíšu někde na papír, a až to potom odhalíš, tak schválně, jestli jsem se trefil. Schválně. Okay. Dáme tam datum, podepíšem to krví až grindama a uvidíme. Tak já jdem dál. Ale ono to možná už trošičku vypadá, že máme uchylku na to dělat nějaké molitany a takové věci, ale prostě mi ty věci někdy nepřipadají úplně pohodlné, takže si překupeme spoustu právě toho čalounění, většinou samozřejmě je to duct tapeka nebo tapeka, takže tady je safety bar od Strongiru, u kterých, a není to jenom Strongir, jsou to samozřejmě i jiné tady tyhle ty firmy, kdy ty máš ten molitan s tím suchým zipem, hodíš si to na záda a prostě se ti vždycky přetočí ten molitan a najednou máš na zádech prostě ocel. Jo? No, jinak další osy, těch máme fakt hodně. 15 holčičí osy, my tomu říkáme holčičí osy, ale samozřejmě se to dá používat i na nějakou techniku. Potom kettlebelly, ten máme takový mix za těch 10 let, co to tady nějak sbíráme. Už jsou trošičku obité, ale čím jsou víc obité, tím je mám asi radši, protože člověk vidí, co zatím všechno bylo. Hele, tady mám takovou úplně raritku, prostě furt se mi tady válí, nikdo s tím necvičí, tak s tím nechávám chodit aspoň holky. Prostě jeden klient se objevil ve dveřích a říkal, dívej se, Máro, co mám. A říkal, to jsem si udělal, pracoval na vrakáči. A to jsem si udělal v práci, ať můžu cvičit s kettlebellama. A říkal, teď už chodím k tobě, tak to nevyužiju. Ty vole, tak to je ale jako
odhodlání tam bylo. No. Že to je zase taková připomínka toho, jak ti klienti jsou někteří vynalezaví. No. Kolik váží jeden? Vůbec netuším. Aha. Typu jako kolem 30 kg. Kolik máš nejtěžší? 48, ale určitě bych chtěl nějakou bestii nebo něco takového. To bychom chtěli všichni, ale nikdo za to nechce dávat peníze. Ale jo. Ty prostě, šílený peníze. Ty jako... víš, že budeš jediný člověk, který tam bude dělat swingy s tím. A, přesně tak. A maximálně někdo s tím zkusí TGUčko a jinak to bude ležet a prašit se na to, že jo? Přesně tak. Jako ty kettlebelly poměrem k té váze jako za tu cenu jsou prostě šílený. Jo? Jako, a přesně, jak říkáš, a víš, že jako když 2-3 lidi s tím budou jezdit nějaký swingy, mrtvolu nebo něco takového, tak se to úplně za ty peníze jako můžeš nakoupit spoustu jiných věcí, se kterými budou cvičit všichni. Takže furt čekáme na tom bazošu, už někdo prodejte nějakou 56, 68 a tak, ať to nemusíme kupovat. No, určitě, určitě. Buďte trošku kolegiální, ty vole. Jinak máme nějaké gumičky. Jak můžete vidět, tak gumičky jsou pořád prasklé. Jo, protože tady mají životnost tak půl roku. No, nevím, co tam všechno na tom lidi dělají, ale fakt to je praská jako fest. Dál ATX, ATX Power Rack. Tenhle ten mám od vlastně nejsilnějšího finančního poradce Marka Kubise. Nejsilnější poradce v České republice zatím jenom. Jo. Safety. Belt Squat adapter od ATX, to je jedna z nejnovějších našich nějakých pomůcek. Super věc, univerzální, baví mě na tom cvičit i kluky, jo, jako doplněk. Nemáme tady leg press, nemáme místo na leg press, super pomůcka i tak, když si to dáš do sedama, tak fakt na to naložíš prostě randál a ty nohy dostanou pořádný kouř, takže za mě super. Což je další věc, to jsme nechtěli slyšet, protože jsem se přesně na tohle díval a říkal jsem si, kdo ví, jestli to funguje. Nekupuj to v klidu. Jako určitě no. To nekupuj, samozřejmě. A je to v prdeli. Za prvý teď vím, že to funguje a za druhý vím, že to má a já ne. Takže to je úplně jako ten největší atribut. Takže hádejte, co bude asi tak dalšího. No a tady se nám ještě nahoře schovává vlastně podložka na hip thrustery. Taky fajn pomůcka, sice mi tam třeba chybí nějaké protizávaží, které ti tu podložku bude prostě furt vytáčet nahoru. Jo, protože se ti vždycky se ti prostě přetočí a ty si tam musíš nastavit, takže to si myslím, že by ATX-ko trošku mohlo zlepšit. Jinak je to bomba, jinak je to super. Tady máme dipy. Tady na těch dipech Benjamin Melon Power, jestli znáte, tak myslím, že na nich dipl 180 kg. Doufám, že jsem nic neprásk, ale myslím si, že to zveřejnil. Takže nějakých 180 kg. Tak to je strašný. Co máme dál? Zase nějaké gumičky. Hele, tady to bych chtěl možná trošku vyzdvihnout. A nechci asi úplně, mám dělat reklamu, nemám dělat reklamu? Tohle si to chceš? Úplně v pohodě, jo? Takže asi jediná věc, která mi dává v InSportlineu smysl, jsou tyhle textilní gumy. Oni jako nejsou úplně na powerlifting nebo na něco, ale vidíš, jak jsou ty gumičky roztrhané. Na rozcvičení a tak dále, když to prostě potřebuješ, když potřebuješ dělat prostě nějaké rotace, cokoliv, jo. Nějaké přítahy a tak. Skvělá gumička, jo, fakt. Fakt za mě bomba. Vydrží prostě kotel a je to příjemné, jo, prostě na dotyk, jo. Je to fakt. To jo, nevěděl jsem teda jako, že se ani dělají takovýhle. Jo, hele, já jsem to viděl právě na Elite Performance na kurzu, jo, kde se s tím cvičilo, ale od jiné značky. Od jiné značky. A hrozně mě to zaujalo, hledal jsem, kdo to dělá, našel jsem InSportline. Hlavně u nějakých, my třeba často jezdíme, nemáme kladky protisněrný, že jo, dáš dva. Jasně, jo, přesně. Tlaky, rozpašky, což je nic tak jako neřeže, prostě, jo, je s to tím fakt. Klasickým expandérem, to má, že je úplně pomalu do krve jako otlačený, jo, je to nějaký nepříjemný, s tímhle si myslím, že by to mohlo být super. No vidíš to, furt se učíš, paráda. Tak, PVC trubky na rozcvičení, pro spírání,
pro cokoliv v podstatě. Tady máme osobní tyč Zdenka Tepárka, našeho českého profesionálního strongmana. Bylo tam ještě napsané, pokud nemáš aspoň 110 kg, tak na to nešahej. Už nám to holky trošku sedřeli, ale... No, takže osobní tyč velkého strongmana. Zase nějaké medicimbaly. Rehab, prehab věci, gumičky, kruhy, když potřebujeme trénovat techniku na kruzích s lidma, tak těch kruhů máme víc, samozřejmě než jenom tady ty, co jsou na stropu. No, potom válce, nějaké opasky, jak řetězové, tak právě na belt squat. 20-metrové lano, 2 15-metrové lana, natáhání saní, natáhání aut. Když půjdeme sem, tak tady je gymnastická madrace, která už se používá hlavně na jednoručky, na atlasy, které trénujeme v létě venku. Sandbagy, co tu máme, tak ty jsou vlastně starší, jsou ze závodu. My máme teď těch sandbagů asi dvakrát, možná třikrát tolik. No, protože jsme fakt jich používali hodně na závodech. Mám tam nějakou 130, 110, dvě ty červené Kerberusy, od Strong Gearu 90, 45 kg. No a teď tady mám novou od Nordiku 160, jo, která čeká na naplnění. Vůbec netuším, kdo kolem toho bude uklízet. No, a no, tuším vlastně Bára. Asi jsme to vyřešili zrovna. Jo. Tohle, co se vždycky všichni ptají, k čemu to je. Mám klientku, která má dětskou mozkovou obrnu, takže v tom se učí stát a pracovat ve stoje. Špalací lano. Potom. Jelikož jsem to tady ještě nikde u nikoho neviděl, Pekstik. Mm-hmm. Jo. Je to taková pomůcka, s kterou mě naučili pracovat ve Strongfitu. Mm-hmm. Což je taková kombinace CrossFit, Strongman, ale chlapská. Mm-hmm. Jo. Takže super pomůcka, když potřebuješ zapojit nějaký vnitřní řetězec. Mm-hmm. Jo. Říkejte si tomu, jak chcete, to je jako na vás. Je k tomu nějaký speciální postup, kdy jedeš buď břicho, cokoliv. Můžeš to používat jako zahřívačku na tlaky, zahřívačka na přední dřep. Jo? Mm-hmm. Tady ten mám... Tady ten dětský, který nevohnul, ale ještě se nadělá do kalhot. Ohneš. Jo, ten je fajn, ten je 60-kilový. Dělají se až 100-kilové. Ale zajímavé, jak s ním jako fakt můžeš pracovat jako z jiných směrů, nebo jak to říct. Jo. Se soustředíš třeba jako víc na záda, na ruce. Jo, určitě. Ty v podstatě chceš zatnout kozy, mm-hmm, křídla, jo, z pevnice. Jo. A tím, když zatneš vlastně do toho ty prsa křídla, mm-hmm, tak se ti aktivují šikmé břišní svaly a celý se sevřeš, jo, celý se zpevníš. Takže fakt to používám to na... třeba na trénink chůze, mm-hmm, předtím, než začnu běhat se sandbagama, tak si vezmu pružinu, projdu se s pružinou, prodýchám si to břicho, pořádně se zpevním, pak vezmu sandbag, rozmačkám ho. Mm-hmm. No, super. A běžím. Dá se s tím skvěle cvičit břicho, dá se s tím samozřejmě dělat nějaká zahřívačka na bench press, mm-hmm, a tak dále. No, a je to, tím samozřejmě, když to vytáhnu z kontextu, tak je to prostě jenom pružina, ale když je zatím ta metoda, tak, mm-hmm, tak je to super pomůcka. Jo, samozřejmě tam jsou nějaké slidery z dekáče. Jo, a je naše fyzio pomůcky, abmaty, nějaké molitany, popruhy, natáhání auta, bosu, které používám hlavně ke stěhování věci. Jo, když převážíme činky a tak prostě ať mi to nezničí auto, tak tam vždycky narvu tam bosu. Jo. Nikdo na tom tady ještě necvičil, ale na stěhování to používáme furt. Na nástěnce můžete vidět nějaké frakční kotouče, bench block, ten jsem si dovezl z Ameriky, originál.
fat gripy, nějaké granátové uchopy, gripy, měřák stisku, gumičky. Znáš ty gumičky? Mm-hmm. Používáš? Ne, my totiž máme rejže. Já vím, že máte rejže. Rejže je lepší. To bude, z toho bude zase nějaký business plán, že? No, kdo ví. Jinak všimli jste si taky řekl nástěnku s gripama, Tomáši. Mm-hmm. Tak, jak jste určitě pochopili, tak já mám tak 1,90 m a ta klec byla asi tak 4 metry na výšku. Ne, je to v podstatě můj miláček, něco, co jsem vždycky chtěl. Původně jsme měli klec na stěně, pak jsme to všechno díky mému kamarádovi Vaškovi, tak jsme dokázali udělat na zakázku tady tuhle klec. Máme tady 6 stanovišť na dřepy, tlaky, na cokoliv. Hrazdy, některé jsou udělané tak, ať jsou prostě tuší, jiné jsou udělané tak, ať se dají na nich dělat maslapy. Pověsíme tady kruhy, vleze se tu mrtě lidí. Je to bomba. Jo, je to prostě centrum dění v tom gymu. Takže za mě super. Máme poznačené děury. Jsou poznačené už nějakou dobu, takže jako některé čísla chybí, ale myslím si, že je úplně v pohodě. Ty jsi chtěl k tomu něco dodat? Akorát jsem chtěl říct, že je vidět, že jen se nechodil osičci z Bílovic a tak, protože to by musel mít tak jako do 43 poznačený, ne tady po 27. Miroslave Osičko. Hm? Tak tady nám ještě leží camberbar, dělaný na zakázku. Velká 35-kilová mrcha. Skvělá osa. Jo, doporučuji určitě jakýkoliv camberbar, samozřejmě tak, ať se dá zaháknout do háku, protože některé jsou udělané tak, že prostě nepověsíš. Super. Hele, na dřepy, good morningy. Já, co jsem po zranění, tak těžce se mi jezdili zadní dřepy. Tím, že to těžiště přeneseš někam jinam. Skvělá pomůcka. Tak, tady jsme v takové naší pumpičkárně. Jo, tady se lidi schovávají a pozujou a tak dále. Vždycky tady omylem vlezeš a někdo tady je v trenkách. Tak, nějaké jednoručky. Jednoruček nemáme moc, ale zatím nám to stačí. Máme do 37 kg po 2,5 kg. Dole se válí nějaké 50. Potom nakládací exlové jednoručky. Dále tam jsou klasické nakládací jednoručky. EZ-y jedna širší, jedna tenčí. Skvělá lavička od Forward Fitness. Myslím, že má snad zatížení, je testovaná na 700 kg. Fakt jeden z nejlepších kupů. Sice už to vypadá, že má to nejlepší za sebou, ale jsme domluveni, že prostě změníme čalounění a bude zase jak nová. Takže za mě super, super kup. Tak, pak tahle kladková věž. Protisměrné kladky, tricák, lat pull down, horizontal row. No, tady to je taková raritka, že vlastně to horizontal row máš bokem k cihličkám. Je to pro nás super, protože můžeme takhle tak ušetřit spoustu místa. Tak, zase nějaké nástěnky na veškeré vybavení, co potřebujeme k těm kladkám. Tady jsou ty nakládací jednoručky. Lana na tricák. No a tady máme, ukážu, když potřebujeme udělat speciální mood v gymu, když máš tu pumpu, to zkusím tady nacvakat. Jo. Takhle a prostě si to tady nasvětlíš. Víš co, můžeš se, postavíš se do toho, jsi prostě napůl červený, jedeš bicák. Musí být prostě, musíš si to udělat hezké, víš co. Tak, další nástěnka, nějaké tricepsové nástavce, tady máme ještě na lat pull down, super, super věc, kdy máš neutrální úchop na kladce, takže místo tady toho
klasického uchopu si prostě dáš sedět neutrální a ty zada zase cítíš úplně jinak. Skvělá věc. Tak. No, nejlepší stolek od CBD Farmy, to prostě na trávě, jak na zahrádce si můžeš dát protein, drinčík, cokoliv potřebuješ. Tady tahle ta úžasná lavice, která se nastavuje úplně snad na všechno, počkej. Jsou to v podstatě předkopy, zákopy a už se těším, až se toho zbavím a dám tady předkopy, zákopy v sedě s cihličkama, ať je to co nejpohodlnější. Je to super, mám to zase od kamaráda, ale říkám, je to tady pro nás moc slabý a lehký. Takže potřebujeme něco pro zrudy. No. Storytelling, jedem. Takže naše nějaké story, vezmeme to úplně od začátku. Takhle to tady vypadalo, když jsme se sem nastěhovali. Rek byl na stěně, pasovina z dopravníku, nějaký zelený koberec, pár beden, osy, kotouče, nic víc tady nebylo v podstatě. Potom naše první Defender Strongman Games, tím jsme to vlastně odstartovali, teď už budeme dělat čtvrtý ročník. Doufám, že už jste tam všichni byli. Na čtvrtý ročník bude perfektní, taky si myslím, bude to ještě větší než ta trojka. Takže tam vás všichni zvu určitě. A budou tam rytíři zas? Budou rytíři určitě. To znáš jako ty borce, nebo kde se tam vzali? Jakože? Oni u nás trénujou. Trénujou u nás jako fízu. A kluci už mají taky svůj malý gym, kde se řežou. No, kde se řežou prostě molitanama, očkej, to tady někde mám, vydrž. Várny. No, tady mám vlastně jednu jejich tréninkovou pomůcku. To je nějaká mentální napravovací tyhle hul. Převadě spojitosti. Přesně, převadě spojitosti, tak líbí to asi nazval. Takže když tím prostě dostaneš do té helmy, tak si myslím, že to musí být úplně žužula, že? To už je víc jak na Ibalgin, ty vole. Jo, na dva. Jo, bych chtěl domluvit nějaký trénink tam, ty vole. Ale to možná bychom mohli zařídit. It was at this moment he knew. He fucked up. Jak dostanete podržce pod. Výborný. Já jdu do všeho. Je to takové vikingské trošičku. Jo, takže Defender Strongman Games, tohle to byly. Tady sám velký Jirka Karlčík nám tady nechal svůj podpis. Hned nad tím Defender Strongman Games 3, to je vlastně, tady jsou z prvního závodníci, z trojky, jenom banda, která nám pomáhala to celé dávat dokupy, a to ještě nejsou všichni. Jo. To je masakr. Takže to je ta hlavní banda, která ze vším pomáhá. Hned vedle toho Martin Licis, tohle je z naší návštěvy v Americe, jo, tady můžete vidět, těch fotek tady mám víc. Chris Duffin, můj velký vzor, Dave Tate, obrovský vzor, jako myslím, že i tvůj. Kluci z Toltmanovi, tady vlastně jsme v Elite FTS, přímo v gymu. Někde tady ho máme ještě, jo, sám velká legenda. Kdo ho pozná? Samo, kdo to je? Počkej, uhlíš mě furt jebe za to, že neříkám jako komentáře, takže kdo ho poznal, tak napište do komentářů. Ty vole, strašně jsem mu to nandal. Ty vole, brutální. No, tady jezdíme pro sypačku, to je Černobyl. Ale moji jedni z nejvěrnějších klientů, tady kluci ze Strongfitu, Julian Pino. Mladá generace, kdy děláme vlastně tréninky i pro děcka, ale tohle jsou jenom zážitkové tréninky, děláme akce v parku pro město a tak dále. Takže tam si děcka můžou vyzkoušet převalování pneumatiky, zvedání atlasu, jo, a tak dále. Takže tohle mě hrozně baví, tady ty akce. Fakt jsou ty děcka z toho takové nadšené. Tady je moje největší dítě, Matyáš Funiok, asi nejmladší profík český. V 17 letech, myslím, že ještě v 17 letech tady zvedl
180 kilo. Ty vole. No, nakládu. Tady ho vidíte asi o dva roky, myslím, dřív. Vole. No a tady je obrovská legenda. Na tu fotku jsem hrozně pyšnej. Bill Kazmaier. Ty vole. No a naše velká legenda, Radomil Vašík, ten tu nesmí chybět. Rádi, super. Tak začínající legenda, moje přítelkyně Bára, Mrs. Nobody na Instagramu. No a pak už jsem tu většinou já, hele, ještě tady stará parta z gymu, myslím, že to byly snad moje narozeniny, super fotka. Je to fakt pure, je to myslím snad dva roky potom, co jsem to tady založil. Takže tu fotku mám fakt jako rád. Tady jsem s Ondrou Havránkem v Irsku, kdy jsme jeli poprvé, to snad byly poprvé European Strongest Man, kdy byly i osmdesátky. Takže to byl můj první velký závod. A Ondrovi jsem vlastně vděčný za to, že mi vůbec do toho hecnul, když jsme do toho šli. To byl jako velký punk a pak to vlastně ostartovalo úplně všechno. Takže to bylo super. Tak se nám tady do toho chrochtá trošičku pes. Ten čokl je magor, vole. Jo, víš, kam bychom měli jít? Spovědnice, první díl. Takže, přesouváme se k rozhovoru. A chystal jsem si pár otázek. Takže, první, co mě zajímala nejvíc, proč Defenders, Jim? Co zatím je? Protože krom toho, že je to jako super název, se mi líbí, tak čekám, že tam... Ale tu otázku jsem možná měl čekat a vůbec jsem ji nečekal. Yes! Každopádně, jak to vzniklo? Já jsem trénoval crossfit, tak nějak jsem si jel to svoje trenérství. Ještě předtím, než jsem začal podnikat v tomhle tom. A vlastně před tím podnikáním, tak jsem si vydělával na živobytí tím, že jsem jezdil s pancéřákem. Vozil jsem prachy a dotoval bankomaty a tak dále. No a jak jsem tak jezdil a přemýšlel jsem nad tím názvem pro ten svůj budoucí gym a tady tohle všechno, tak mi tak nějak došlo, proč. Nebo takhle. Ty lidi, co já chci trénovat a ten styl, kterým já chci trénovat, tak proč to ti lidi dělají? Jo, nebo proč by to měli chtít dělat a tak dále. A ta myšlenka byla to, že ti lidi by měli chtít být silnější pro to, aby byli užitečnější, aby byli schopni chránit svoji rodinu, po případě něčí majetek, tak jako já jezdím s prachama, ať jsou to policajti, hasiči, vojáci a tak dále. Všechna tahle skupina mě prostě bavila, protože to nebyli kulturisti. Jo, a moji kamarádi, kteří se mnou cvičili, tak byli hasiči, jo, byli policajti. Jo, a samozřejmě jsem chtěl, aby ten člověk, když prostě přijde do toho gymu, tak aby se cítil trošku jako superhrdina. Jo. No, takže proto to bylo Defenders. Tak to je kurevsky dobrý. Ty vole, super myšlenka. Strašně dobrý. To máme třeba podobně, já to vždycky říkám, ale po cestě jsme se o tom bavili, proč jakože tam máš jak silovku, má tam strongmany hodně, ale máme tam, že jo, box, jitsu a tady ty přesně, jenom jako aby bylo těžší prostě jako tě zabít. Jo, přesně, jo, aby jo. Byl člověk jako schopnější, jo. Přesně, takhle jako odolnější. To stejný, přesně, jenom jako trošku s jinama řečeno. Takže super, něco takového. Ty vole, Bárňa, zbývu, ty seš takový. Trošku spavku. Krase. Jedem. Naklepat budíky zpátky, ty vole, a no, tak to je boží, vole. Fuj. Další otázka, taková trošku klasičtější, taková dvojotázka. Jak jsi dostal jakože k takovému, jako ke cvičení vůbec? A jestli jsi jako takový ten celoživotní jako sportovec, jestli tam je třeba nějaký background nebo něco takového? Hle, asi trošku jo, no. Od mých dvou let jsem vyrůstal ve fitku, v klasickém kulturistickém. Protože moje máma byla kulturistka. Takže my jsme v tom fitku byli fakt non-stop. Byla to normálně reprezentantka. Takže závody po Evropě a tak dál v 90. letech. Takže já jsem vyrůstal v tomhle tom. No a v 96. 7. Moje máma založila svoje fitko.
A to mi bylo 6-7 let. Takže nic jiného než to fitko jsem v podstatě neznal. Jako myslím z toho podnikatelského hlediska. Jo, jasně, no. Ale já jsem to měl tak, že mě to v podstatě nebavilo, ten kulturistický trénink. Mm-hmm. Ale měl jsem to zaryté prostě v kůži, jo? Že prostě víš, že ten člověk musí cvičit. Jo, já jsem cvičil všechno, ale nechtěl jsem dělat kulturistiku. Mm-hmm. Problém byl v tom, že jsem nic jiného neznal. Takže to cvičení nebylo tak, jak to mají třeba kluci teď, jo? Že v 15 letech najednou ty vole zvedají skoro 300 kilo a no, nevím co. Já jsem to měl prostě okrajově. Já jsem měl rád extrémní sporty, měl jsem rád downhill na kolech, motocross, skate, snowboard, tady tohle to všechno. A k tomu jsem cvičil proto, abych byl právě odolnější. Jo, abych se nezraňoval a tak dále. No a kolem těch 19-20 jsem začal objevovat crossfit a workout a tak dále. No ale furt jsem hledal jako tu variantu crossfit vlastně tehdy. Jsem ještě nevěděl, že se to jmenuje crossfit. Jo. Tehdy jsem viděl pár bláznů, kteří spírali, šplhali po laně, běhali, dělali šilenosti. Mm-hmm. Jo, muscle upy, že? To prostě to byl rok 2010. No. Mm-hmm. A vlastně vůbec jsem nevěděl, že ten crossfit ještě existuje, že to je crossfit. Jo. Potom jsem viděl pár videí na YouTube, kdy mi bylo možná 21, najednou nějaký crossfit. Jari Kratina, můj velký kamarád, co má Elite Gym v Brně, tak ten se prostě nám objevil, tehdy ještě jako obchodák jedné firmy, tak se nám objevil ve fitku a říká, Máro, hele, znáš crossfit? To. Úplně jsem tomu propadl. Ty vole, hustý. A jel jsem k němu na nějaký kurz, který mi udělal, jo, začátečnický, kde mi to všechno vysvětlil. No a pak už jsem tam jezdil pravidelně. Najednou jsem propadl crossfitu. Ale mám takovou zajímavost. Já vlastně ještě v těch 21, když už jsem začínal jako takhle tak cvičit, ale nebylo tam ještě takové to šílené nasazení jako diety prostě a zdravá strava. To ještě jsem furt byl pankáč a kalič. Mm-hmm. No a v 21 letech jsem vlastně měl hospodu. Což vole. V Malé Moravce v Jeseníkách. Nebo hospodu. Byl to spíš freeridový bar. Mm-hmm. Že jsem to měl s kolegou. Byli jsme na to dva. No ale tam mi hodně rychle došlo to, že jsem vlastně fakt jako mladý tady na toto. A že nechci být prostě alkoholik. Mm. No, víš, jak to je. To prostě to tě, jako když máš třeba právě takový podnik, tak tě ti lidi, ti zákazníci tě smetou. Jo. To prostě si musí dát panáka s každým, toto, tamto. A jednoho dne jsem si řekl, tyjo, já fakt jako takhle tak nechci jako skončit. No a naštěstí všechny okolnosti spěly k tomu, že jsem se tam na to vykašlal. No, odjel jsem zpátky do Ostravy a říkám, teď prostě budu sportovat. Žádné party, žádné nic. Mm-hmm. No, žádný chlast prostě. Skončil jsem s tímhle s tím. Začal jsem tím, že hlavně jsem jako věděl, jakým směrem se vydat, tak to pro mě bylo daleko jednodušší. No, věděl jsem, jak trénovat, věděl jsem, jak se mám stravovat. Jenom spotřeboval prostě ten obrovský kopanec k tomu, aby si jako našel tu cestu, že? Aha. No a vlastně po těch, těsně před těma 22, no, nebo kolem 22, tak jsem se vydal tady tímhle s tím směrem. Tak to je hustý, ty vole. Ale přesně, jak říkáš vždycky, tak jako nějaký kopanec, něco jako no kopanec do prdele, že? Který tě jako nasměruje prostě tím správným. Já si myslím, že to bylo hlavně směrem. Tím, že ty to máš, jo, vem si, že tobě to prostě takhle tak někdo narve do držky, jako to, že hele, tady máš fitko, prostě máš tady kolem sebe všechno. A teď nikdo tě do toho nenutí, celá ta rodina. Jo. Jako nikdo tě nenutí cvičit. Jo. Takže ty to tam všechno máš a o to méně to chceš dělat. A mi se prostě hnusilo, nebo hnusilo, můžu to možná i tak říct, já jsem prostě nechtěl být ta hrouda svalu. Jo, jasně, no. Jo, vím, co zatím prostě bylo, všechno, víš co, znáš ty sypače, znáš fakt jako všechno kolem, jo, znáš ty lidi, jak se projevujou. A já jsem v té komunitě nechtěl být. Ale to cvičení mi bavilo, ten pohyb mi bavil. Ale tím, že jsem nevěděl, kam se vydat, tak jsem se vydal jako svým směrem. Jo, pro mě byly hlavně ty extrémní sporty a k tomu se samozřejmě vazaly ty party a všechno. Jasně, no.
Jo, takže jsi myslel, že musíš být zároveň i party animal a, a přitom to tak jako vůbec nebylo a hlavně teď už to tak taky není, že? Ale kdysi, když to bylo velký divoký západ, tak, tak jako to bylo jinak. No, to už jsme asi možná nějakým způsobem nakousli, ale kde se teda vzala myšlenka vlastního gymu? Bylo to zatím jako spíš jako takový to osobní, jako já chci mít kde trénovat, protože třeba nemám kde, tak jsem to měl třeba já. Jo, nebo to bylo jako už rovnou s tím, že to chceš jakoby pro lidi a jako mít prostě tu posilku? Ale asi, asi trošičku obojí. Já si myslím, že jsem byl asi tak úplně neplánovaně vedený k tomu podnikání. Jo, jasně. Jo, těma rodičema, protože oba dva rodiče byli podnikatelé. Jo. Takže a hlavně já jsem nevydržel s nějakýma autoritama. No, když jsem byl v práci, tak jsem to tam jako nevydržel nějak extra dlouho. A vždycky máš ten svůj pohled prostě a teď bys to chtěl udělat spíš tak, než tak. A tady s tím jsem měl trošku problém. Ale to by ještě možná nějak šlo. Problém byl v tom, že ty fitka a ty gymy tady prostě nebyly. Byly kulturistické. Jo. Když jsi chtěl zacvičit crossfitový workout, tak ať už to byla moje mama nebo kdokoliv jiný, tak tě prostě vyhnali ven. Jo, samozřejmě, když si vytáhneš pirátský kotouče, začneš tam jako nějak třískat o zem, skákat přes to angličáky, do toho běž jednu ručku nad hlavu a já nevím co všechno, tak to úplně lidi nepotěší. Že? Když všichni chodí kolem tebe s tím ručničkem, komorní. No, takže tím, že to byla taková divočina v tomhle tom, tak mi bylo jasné, že ten prostor budu muset nějakým způsobem vytvořit. A tady už to začalo trošičku růst a my jsme všichni měli v Ostravě plus minus rok stejný začátek. Nechci přesně říct datum, ať to úplně nepopletu, myslím, že to bylo 2013, no, plus minus. Teď já samozřejmě jsem neměl kapitál, takže jsem si nějak musel vydělávat peníze, musel jsem hledat nějaké prostory, prošel jsem, měl jsem pronajatou malou místnost spinningovou, kde jsme cvičili kruháče, jo, který má, já jsem si vydělával hlavně, jak nakupuješ postupně vybavení, to určitě znáš, tak všechno máš třeba jenom po jednom kuse. Jo, jasně, a na ty kruháče to bylo ideální, že? No, to je, to si myslím, že pro začínajícího trenéra je prostě ideál. Jo, máš od každého kus, tak uděláš nějaký kruháč. Jasně, jako trenérsky je to takové shady, ale ty lidi to baví. No, a když nejseš debil a uděláš to jako hezky, uděláš to s rozumem a ty lidi aspoň k tomu sportu nebo k tomu k těm věcem přivedeš, tak je to super. Takhle tak to beru. A ty lidi mám doteď. A prošli si se mnou kruháče, nějaký crossfit. Jo, teď prostě zkouší strongmanské disciplíny, zkouší powerlifting. Zkouší, někteří dělají, někteří úplně skončili uspírání, třeba fakt dělají jenom uspírání. A ti lidi se našli. Jo, jasně. No, takže fakt ta evoluce tam prostě musí být nějaká. No a tady z těch pronajmutých sálů, tak jsme šli zpátky vlastně do mého původního fitka od té mojí mámy. Tam jsem si od ní pronajal místnost malou. Jo, a celou místnost jsem překopal na crossfitový tehdy gym. Jo. Takže tam jsme byli 2 roky. No, myslím rok 2014. No, tam jsme byli 2 roky, než nám to začalo být malé. Tak jsme postupně našli tady tohlensto. Samozřejmě jsem našel jiné různé prostory, ale vždycky tam byl nějaký problém. Tady na Slezské to bylo super, protože tady máš pocit, že jsi na vesnici a přitom jsi 3 minuty od města. Jo, můžeme tu udělat grilovačky, jo, cokoliv. Jo. Takže jsme se přesunuli tady, no, 2016. Ještě v tom gym touru, co jsme teď jako prošli, dívali jsme se tady, tak ještě jsi říkal, že jako spoustu věcí tady není, že někde jako ve skladu a takhle. Máš tam něco, jako, co bys třeba chtěl jako vyzdvihnout, že máš? Jenom to tady není zrovna? Hele, určitě je to sada atlasů, které mám v Motynče. My máme celkem... Na závod jsme dělali, mám pocit, 16 koulí do 160 kilo, tuším, po párech. Jo. Potom tam máme
zátěžové kolečka. Zase pár. Tím, že se snažíme na ty závody mít spárované disciplíny, tak většinu věcí máme v párech. Máme tam nějaký yoke, benchovky, kotouče ještě nějaké. Hle, je tam toho teďkom docela mrtě. Ještě snad nějaké hrazdy. No, ale to jsou prostě věci, které já tu teďkom nutně nepotřebuju. Jasně. A tím, že ten prostor je relativně malý, tak se snažím fakt jako mít tady minimum, tak ať tady lidi nepřepadávají přes to vybavení, ať si můžou pořád zacvičit i ve větším počtu. Protože i tak se stane občas v pondělí, že tady je třeba 25 lidí. To je jo, ale fakt se snažíme, aby to tak nebylo. Takže chceme ty lidi trošičku rozvrstvit. Mm-hmm. Máme nějaké registrace lidí, kdy oni vidí trošičku, kolik těch lidí se tady pohybuje a tak dále. Ale spoustě lidem je to jedno, takže oni se stejně objeví a udělají si to místo. Yeah. No, ale není to tady tak vždycky. Takže já se snažím, aby ten prostor byl pořád funkční, i když je maličký, aby si tady každý zacvičil. Tak, ať je Tetris. Jo, přesně. To je můj sport číslo jedna, asi postrahumené. Kolik to tady máme metrů čtverečních? 244. Ta hlavní místnost má, myslím, 100. 15x 8-9, něco takového. A nějaký tvůj, jako, co by bylo, kdyby jsi třeba postavil halu, sehnal prostor, cokoliv, jako nějaký, co si myslíš, že by byl úplně jako akorát. Jo, ne úplně jako megalomanské, jako 10 monolitů vedle sebe a takhle, ale co by bylo jako fakt úplně super, abys tam měl všechno, co chceš a aby tam furt bylo jako nějak prostě volnější, že jo, místo. Jo, ale tak já si myslím, že ty sám víš, jaké to je, když máš prostě jakýkoliv prostor. A myslím, že nejhorší je právě udržet ten prostor čistý, funkční, jo, tak aby se tam lidi cítili dobře. Já už nevím, jestli je to jako megalomanské, nebo jestli je to ještě v pohodě. Já bych se chtěl držet kolem nějakých 600 metrech, 600 až 1000. Tohle to prostě hledám. Spíš jde o to, co tam jako všechno člověk chce udělat. Jasně. Jo, ale tím, že bych chtěl tvořit to zázemí pro ty strongmany v České republice, a hlavně tady v Moravskoslezském kraji, tak bych chtěl, aby ten prostor tomu odpovídal. Jo, ať nemusí ti kluci běhat venku. Jasně. I když za mě ta romantika toho tam pořád je. Jo, to, že prostě člověk trénuje venku na parkovišti, taháme tady od Penny Marketu auta na popruzích prostě do kupečka a tak dále. Takže ta romantika jako by tam byla. Ale samozřejmě potřebuješ trénovat i v zimě. Jasně, jako přesně. Spousta lidí si myslím, jako, nebo co jsme se bavili, tak přesně, jo, řekne, kilometr čtvereční a chci tam mít všechno jako nachystané, hlavně třeba ty strongman věci, které jsou obrovský, zabírají spoustu místa. Jo, já bych taky ještě chtěl Findalový prostý, Konanovo kolo, tohle. Ale za prvý, kam to chceš jakoby dát? A za druhý, těch závodů už tady u nás jako v republice je, dejme tomu, dost, řekl bych, už to není tak jako slabý, jak to bývalo. Ale kolik z nich, těch pořadatelů, kolik to dělá tak dobře, jak vy? Jo, ani jeden. To znamená, že ty budeš mít třeba prostor, kde budeš pěkně v klídečku, v suchu, jo, vevnitř trénovat, kufry, tohle, ale stejně v drtivé většině potom dojedeš někde ven a ono bude chcát, nebude tam pěkná tak podlaha, ale bude tam takový ten kamínkový, rozsekaný beton a takhle. Takže za mě úplně ideálně přesně mít to obojí. Jo, a nějakou možnost přesně cvičit prostě venku, na bordelu, vyzkoušet si to. Jo, takže za mě úplně ideálka až 600 metrů si myslím, že jako není moc. Jo, ale právě není to megalomanský. Jo, jo, tím, že lidi zatím třeba tady v Moravskoslezském kraji úplně k těm strongmanům jako netíhnou. Máme jich tady pár, ale jsou tu. Jo, jako to, o tom žádná. Tak chci mít prostor pro powerliftery, chci mít prostor pro crossfitáky, protože ať se to jako lidem líbí nebo ne, pořád je to nějaké místo, odkud já jsem zešel. A pořád spoustu těch lidí prostě mám rád
a baví mě, jak oni trénují, mm-hmm. jak k tomu přistupují přímo k tomu stylu tréninku. A pořád bych chtěl, aby měli možnost u mě trénovat. Mm-hmm. Jo, hlavně co se týče těch závodníků, protože jsou to prostě dříči. Jo, vidíš, že ti lidi jsou silově na tom, jak někteří závodníci prostě ve strongmanech, v powerliftingu, jo, ale neskutečné mašiny, co se týče i nějaké vytrvalosti teda. A chtěl bych, aby tady ti závodníci si měli kde zatrénovat. Jo, proto já v podstatě i odstupuju trošičku už od skupinovek, jo, těch skupinovek už je tady fakt pár, ale chci, aby si tady mohli zacvičit právě třeba závodníci. Jo. I když ten prostor je malej, tak ten crossfiták tu má veslo, má tu echo bike, má tu hrazdu, na které může dělat muscle upy a tak dále. Jo. A myslím si, že jsme jedno z mála míst, kde ti lidi jako fakt se strongmanama, storyboardama cvičí pohromadě a jsou jako v pohodě prostě všichni. A to je jako za mě zas taky hrozně důležitý, umět udělat prostě i tu komunitu těch lidí prostě jakoby dohromady. Jo. Jako je úplně rozdíl, kdybys to měl pod jednou střechou, ale měl bys takhle crossfitovou místnost, jo. strongman místnost, powerlifting místnost, tak to prostě nikdy si myslím nebude tak dobrý a bude to dělat jak kdyby mezi sebou víc problémů, než když budeš mít jednu halu a dokážeš to tam prostě spojit. Jo? Vždycky se od každého máš prostě co naučit, jo? Což si myslím, že je taky jako dost velký. Jo? Pak přesně starý Dagger znár. Pakliže prostě to někdo nechápe, no tak prostě vydrbanec, jo. Pokud prostě děláš 20 roků jeden sport a furt prostě tohle je jediná pravda, no tak jako to je pak těžký, no, s takovýma. Ale je to o tom, je to o tom, že fakt se ti lidi můžou učit od sebe. Spousta, je spousta třeba právě těch crossfitáků má skvělou techniku na cviky, jako třeba i v trojboji a tak dále. A můžeš se od nich prostě naučit. A třeba jsou to hacky, jo? Nemusí to být zrovna ten, jako ta disciplína, ale může to být nějaký hack, jak v tréninku, jo? Tak v nějaké stravě. A myslím si, že je třeba, aby se trošičku ti lidi spojovali a trošku prolnuli. Rozhodně. Jako já jsem nad tím třeba přemýšlel i z té stránky, že v takovém gymu, nebo je powerlifter, nějaký strongman, crossfiták, jo, a někdo nějaký prostě jako třeba spíš kultík, tak krom těch věcí, co jsme říkali, tak si myslím, že je to aj super v tom, že jako hodně velká pravděpodobnost, že se vyhneš aj nějakému jakoby vyhoření, jo. Takže když budeš chodit 15 roků do stejného fitka, na stejné mašinky, stejné cviky, stejný lidi, tak prostě to tě nemůže bavit. Jedem. Takže jedem. Už vlastně dom. Takže, protože jsme si tak jako uvědomili, že bychom tady kecali ještě tak týden v kuse, takže a dochází nám ty vole pitná voda, naděje, motivace, hlavně baterka, úložiště, Bárňa se nám tady uchází. Přesně. Takže to uděláme tak, že pěkně poděkujeme a druhou půlku rozhovoru plus trénink uděláme u nás ve Vikings Den. Takže my děkujeme moc za pozvání. Já děkuju. A už nemáš ani psa. Tak děkujem, no. Ty vole. A ty seš ale kokot. Nebylo by to lepší s hudbou? Hrajte! I want you to join my... Klapka. Takže